Takže ještě jednou děkuji moc za pozvání, já si ho velmi cením a jsem velmi ráda, že nemusím tady nutně se bavit o ekonomice, o tom, jestli porosteme, poklesneme, co se bude dít. A budu mluvit z začátku o sobě, že možná vás trochu zajímá, jak jsem se dostala tam, kam jsem se dostala. A pak bych také vám zkusila dát nějakou message, něco, nějaké poslání, nějaké razítko, které bych chtěla nechat ve vašich hlavách a duších pro dnešní den. Co se týká mé osoby, já jsem osoba, která vyrůstala v malém městě. Můj tatínek byl železničář, vždycky mi říkal, prosím tě, hlavně ne do toho bordelu jménem železniční dráhy. Tím pádem jsem nemohla být strojvedoucí, jak jsem si přála býti. Sice umím řídit vlak, ano, ale nemohla jsem být strojvedoucím, neboť mi tatínek to vřele nedoporučoval. Bavila mě matematika, bavily mě čísla. Ta čísla mě baví do tečka, tudíž nemám velmi ráda, když se čísla buď vůbec nepoužívají, nebo se manipulují, a nebo prostě se používají, ale pro špatné účely. Já se snažím, samozřejmě nikdo nejsme neomylní, používat čísla tak, jak jsou, objektivně, a hledat v nich příběh. To znamená, já na rozdíl od, řekněme, matematiků, fyziků, jaderných expertů, hledám v číslech příběh. Příběh o ekonomice, příběh o lidech a příběh o tom také, jak ekonomika, tak naše společnost bude vyvíjet. Není to úplně někdy snadné, dat často bývá málo, méně kvalitních, ale když si dá člověk práci, tak v těch číslech najde velké a hluboké příběhy. A to je to, co mě na tom strašně baví. No a proto, že mě to baví, tak se, teď otázka, jestli bohužel se stala práce mým koníčkem. Takže je pak těžké, a to je pro mě třeba jedno varování, na to si já musím dávat velký pozor, mám problém rozlišovat mezi volným časem a prací. Velmi často, obzvlášť během, řekněme, covidu, se mi tyto dvě sféry vlastně prolínaly. Co je koníček a kdy to je práce? Nicméně mám rodinu, mám dvě děti, už trošičku odrostlé, takže tím pádem také si můžu dovolit více cestovat, víc se také vlastně věnovat mým koníčkům, což je smyslu sem práce. Ale zároveň si velmi dobře uvědomuji, že mám rodinu a musím také pečovat o svoje zdraví. Takže pohyb je nedílnou součástí z mého života a musí být. Bavíme se tady o tom, že lidský kapitál není jenom to vzdělávání, ten rozvoj té osobnosti, ale že součástí toho lidského kapitálu, o který musíme pečovat, o nás, o osoby, je právě to zdraví. A myslím si, že to je věc, která určitě v oblasti, se neříká HR, že jo, děvčata od nás, ale my máme teďka PNC, People and Culture. Ne PC, to není computer. PNC, People and Culture. A tam je to people. A people znamená, že to není jenom vzdělávání, ale že součástí toho rozvoje v korporacích, v soukromém biznesu by mělo být také to zdraví. Protože jedině ta balance může být udržitelná. A už je to další slovo, které teďka hodně často slyšíte, udržitelnost. A to všechno spolu souvisí. Proto jsme mimochodem včera na té ekonomické konferenci, kde jsme se mimochodem například s Radkem Špicarem bavili o konci levné ekonomiky. A diskuzi opět, on tam nebyl Pepa Středula, že to bylo jednodušší, konci levné práce, tak by bylo všem jasné, že konec levné ekonomiky musí přijít první, protože ten konec levné práce pak přijde zatím. Ale jsme se bavili o konci levné ekonomiky, tak vlastně všichni ty pánové, a já nechci být úplně genderově jako nekorektní, ale opravdu je to tak, všichni ti pánové se bavili o té přidané hodnotě, o těch miliardách, a vývozu, dovozu, zdanění, nezdanění, dividend. Ale vlastně oni byli překvapení, že tam Tomáš Šebe, kterého jsem na tu konferenci mimochodem pozvala, tam byl. Oni říkali, co on tam bude povídat? O chirurgii, jakože řežeme ekonomiku, nebo co on tam bude povídat? A jim vlastně, oni mi vlastně zpětnou vazbu řekli, hele, nás vůbec vlastně nenapadlo spojovat
ten lidský kapitál i se zdravím. To je vůbec nenapadlo. A ten Tomáš, nevím, jestli jste někdo viděl jeho prezentace, vřele doporučuji, také doporučuji jeho blog v Respektu. Já bych teď nechtěla být sprostá, ale poslední blog je velmi výživný. Baví se o stolici a mimochodem, víte, kolik vyprodukujeme stolice za rok? Pardon, za svůj život? Za rok to nevím, ale za svůj život. Je to váha odpovídající dvou slonů. Takže když pak někomu řeknete v životě, že celý život dělal, tak ano, dva slony. Dva slony. Jo. Ale to si, prosím vás, to jsem si ukradla od Tomáše Šepka. Takže doporučuji, vrátím se k tématu, doporučuji prezentaci Tomáše Šepka. Má velmi, on maluje si ty prezentace. Obdivuhodné, maluje si prezentace. A on nádherně včera propojil to naše téma té změny ekonomiky, z té levné ekonomiky k té moderní ekonomice právě přes to zdraví, přes udržitelnost, ale také přes prostředky. My vlastně vydáváme ročně do zdravotnictví. Pozor, zdravotnictví a zdraví jsou dvě rozdílné kategorie. Do zdravotnictví vydáváme skoro 500 miliard korun ročně. Umíte někdo odhadnout, kolik procent z toho jde na prevenci? Děkuju za číslo, 5 je tady první. Já bych vám něco pak dotrefí dala, ale já dneska, protože jsem akorát přijela z Ostravy z konference, mám kytici, můžu vám věnovat kytici, za když to někdo trefí přesně. 2, ano. Ještě nějaká, zkusme ještě jednu sázku. 7. Tak 2 bylo nejblíž, je to 2,5. To bylo upřímné. Já to nebudu, aby mě tady vypískali, nebo vypípali. Představte si, z 500 miliard ročně my dáváme 2,5% na prevenci. A my se pak divíme, že zhuntovaný odcházíme do důchodu. Jako tohle číslo, když porovnáte, mě tady mám husinu, protože mě to číslo, prostě když tohle, mě tehdy Tomáš Šebek řekl, my jsme vlastně pracovali společně na té vizi, na to, že chceme prodloužit kvalitu dožití, nebo dožití v kvalitě života o 5 let, tak my jsme tady ty čísla vlastně vydolovali z různých statistik a nás úplně děsilo, jakým číslům docházíme. Tak si vemte, my chceme být zdraví a vlastně všichni dobře víme. Já se jenom tak zeptám, kdo si myslí, že léčení je levnější než prevence? Buďte odvážní, řekněte, já si myslím, že léčení, to znamená léčení ex post, je levnější než prevence. Kdo si to myslí? Nebojte, já vás neskouším, nevyhodím vás ze zkoušky z makroekonomie. Není, prostě léčení je biznis, ano, ale prevence je každopádně mnohonásobně levnější. Takže my se, když se tady bavíme o omezených zdrojích, tak proč do prčic nedáváme víc na prevenci? Dítě, to úplně logické, na to nemusíte mít ani vysokou školu, ani maturitu, aby vám to došlo. Ale neděje se tak. Takže to je téma, které mě vlastně děkuju za ten úvod, protože tohle je téma, které mě třeba osobně teďka hodně baví. Je to velký náboj, protože umíte si představit, když přijde Tomáš Šebek s takovýmhle skvělým nápadem, je těžko se mu řekne ne. Obzvlášť, když moje role jsou tam ty finance a já rozumím financím a ostatní věci mají na starosti lékaři, demografové, IT experti, máme tam i odborníci na právo, protože pracujete s velmi osobními daty. A my vlastně v této skupině, která čítá skoro 20 lidí, mrkněte když tak na webové stránky kabinet ministra zdraví, nebo ministr zdraví, není to zdravotnictví, ministr zdraví, jak říkám zdravotnictví a zdraví něco jiného, tak mrkne tam je zhruba 20 lidí, kteří mají různou odbornost a my se snažíme a budeme snažit připravit pomocnou ruku vládě, aby věděla, co může udělat proto, aby naše zdraví bylo prioritou a aby prostředky, které jdou na prevenci a tudíž na to, abychom byli zdraví a zároveň ten systém levnější, tak aby to fungovalo. Takže já věřím, že se nám podaří udělat nějaký postup progres. Ale to jsem odběhla od svého příběhu. Já velmi snadno košatím ty příběhy, takže se omlouvám. Ale vidíte, že pro mě jsou čísla vášeň. A já jsem ještě navíc člověk, a to mi vždycky říkali rodiče, to mi říkali pak i na střední škole,
jsem paličatá, takže to je podle mého někdy výhoda i nevýhoda a zároveň hodně pravdomluvná. Takže můj problém je, že když pak někde vystupuji, jsem obzvlášť pod velkým tlakem, tak prostě mluvím pravdu. Takže se to občas nevyplatí, občas dostanu za uši, ale nemíním to změnit. Je to důležité pro mě, protože já, když mluvím pravdu, tak mám pocit, že mám to, co říkám, postaveno na datech. Tudíž mohu si dovolit něco říkat, protože vidím ta čísla a když si nejsem jistá jejich interpretací, tak prostě netvrdím tvrdý statement nebo neříkám něco, že je to tak, když nevím, jestli to tak je. Ověřuju se informace. To je velmi důležité. Další věc, kterou myslím si, že bych za sebe určitě ráda pozdílela, je. Myslím si, že ženy, které tady, vlastně vy jste toho krásným příkladem, které tady sedí, tak jsou to ženy, které se chtějí účastnit života. Nejenom společenská, ale života. A chtějí do toho uvozovkách mluvit, do toho zasahovat. Já vás vyzývám, dělejte to. Uvedu pár příkladů. Vzpomeňte si, já vám nechci vyvolávat špatné vzpomínky, ale to pozitivní hledejme. Na příchod covidu. Když se podíváte, jak a kdo vystupoval v médiích, když se covid objevil v Evropě, když jsme začali řešit, co bude s ekonomikou a tak. Všimněte si, nebo já možná mám zkreslený pocit, všimněte si, kolik mužů vystupovalo. Většina lékařů nebrala ani novinářům telefony, podle mých informací. Nikdo o tom nechtěl mluvit. A najednou se vlastně objevilo mnoho žen, které byly odvážné, které prostě věděly. Nechtěla jsem mluvit. Další šok jsme samozřejmě zažili v únoru. A opět, mám pocit, že to byly ženy, které zvedly ten prapor aktivity a velmi silným a jasným postojem řekli, budeme pomáhat. Kolem mě bylo takových žen, které vymyslely takové úžasné věci, že jsem absolutně nestíhala vlastně být přítomna, účastna, nestíhala jsem podporovat ty aktivity, které vzbudily. Takže za mě mají ženy velký obdiv. Za mě si myslím, že ženy v době, kdy přijde šok a nejistota, jsou schopné, možná jsou k tomu dobře vybavené, prostě říct tak pojďme nějakým směrem a běžme. Může to být špatně, uděláme chyby, ale musíme doprčit něco dělat. Musíme se o ten náš rodinný ohýnek, o tu naši populaci, o ty naše děti nějak postarat. Nemůžeme tady čekat, jako to dělali s prominutím, a teď zobecňuji, a omlouvám se, nerada zobecňuji, ale obecně jsem kolem sebe dělala mnoho mužů, kteří říkali, hele, počkej, nevíme, jak to dopadne. Nebo počkej, nevíme, nemáme k tomu, nevím co, třeba pro ně data. Ale ženy šly do toho. Řekli, dobře, nevíme, ale něco musíme dělat. Pojďme honem něco dělat. A tady musím říct, že za mě jsem na nás, na ženy, velmi pyšná. Protože když přijde opravdu krizová situace, tak my jsme tu od toho, že jsme první, kteří jdou do té první linie. Pomyslně to myslím. A za to jsem velmi hrdá. Muži většinou zkamení, zastaví se a přemýšlí. Ale my už jsme vlastně o krok dál. A já bych si strašně přála, aby jsme takhle aktivní nebyli jenom v té šokové krizové situaci. Aby jsme uměli vytáhnout do boje vlastně v běžné situaci. Aby jsme, já už to vím, my už zase vyklidíme ty pozice, my jsme ty projekty připravili, my jsme vlastně zajistili vše možné a my se zase stáhneme do těch našich domácích ulic a budeme spokojeně vařit v kuchyni. Já miluju také vaření, já miluju zahrádku, já miluju výlety s dětma, ale my se nemůžeme stáhnout úplně, my musíme zůstat aktivní. A myslím si, že lepší než mluvit o nějakých, nedej bože, kvótách a podobně, já mám jedno pravidlo. Když seš v meetingu nebo na meetingu a jsou tam, nedej bože, sami muži, což včera zase na konferenci jsem byla opět jediná žena, zvykám si, nebo zvykla jsem si už, tak si říkám, proč by si měla mlčet? Vlastně ty seš tam jediná žena, která reprezentuje ten postoj té ženy. Většinou za mě je to nějaký střednědobý pohled. Většina mužů u nás v bankovnictví to tak je, že kouká na ten výsledek za rok, někteří možná za dva, ale dál nejdou.
Naopak, podle mě, anebo možná je to mojí osobou, která má za úkol prognózovat, takže mám to v té hlavě. Tak já vždycky tam zdůrazňuji, a jak to dopadne, co bude za rok, ale když uděláte toto opatření, nebo moje častá, a myslíte na lidi? Jako co ty lidi? Jako nemáte pocit, že už těch třeba projektů už je jako hodně? Zvládnou to ty lidi? Shodneme se, že hlavní riziko jsou třeba lidi, to znamená lidský faktor. A moje otázka, a jak budeme mitigovat toto riziko? A nevěřte, nebo věřte, pánové měli otevřenou pusu. Jenom otázka, jak budeme mitigovat riziko v lidském faktoru, pány vlastně úplně překvapí. Oni vlastně o tom ani neuvažovali. A proto bych chtěla apelovat, a já bych s dovolením tím ukončila ten svůj dynamický výstup. Prosím vás, nevystupujte, snažte se to samozřejmě podle možností zvládnout, buďme aktivní a nebojme se, i když jsme sami v té místnosti, neseďte na kraj té místnosti, sedněte se k tomu jednacímu stolu a ačkoliv vám to bude připadat pro ten okamžik blbé, nepatřičné, mimo téma, zkuste prostě aspoň jednou při tom meetingu říct, jsem tady a chtěla bych se zeptat na to, jak to vidíte za 2 roky, za 3 roky a co třeba ten lidský faktor, co ty lidi, nebo cokoliv vás napadne, ale udělejte to a zvednete tu ruku a ptejte se. Dámy, děkuju.